Vítejte tady všichni u dalšího videa z Mafie jedničky a tentokrát jsme tady v misi Běžná rutina, kde pojedeme vybírat prachy postupně do různých podniků. Takže prvně jedeme na Central Island do jedné restaurace a já se vám vždycky ozvu, až na dané místo dojedeme a necháme si tam takovou tu cutscénu, co tam proběhne. Takže držubu, jdeme na to. Jízda na červenou, sakra. Musíme zastavit, dostaneme pokutu. Dostaneme pokutu, páni policajti. Oni neví, kde jsem. Je to normální tohleto? Vážně? Really? Já vystoupím, abych dostal pokutu. A oni neví, kde jsem. Ne, tohle není normální. Tohle ani zdaleka není normální. Tak asi můžeme jet. Policajti o nás neví žádný zájem. Takže my můžeme pokračovat, vzhledem k tomu, že už jsme tady na tom místě určení. Takhle stačí, Pauli? Jo, tak čus, Pauli, já ti zatím ujedu. Ne, dělám si prdel. Ale pohni prdelí, jako nemáme na to čas, jo? Potřebujeme vyzvednout prachy ještě ve spoustě dalších podnicích. Víš co, takový to výpalný, aby jsme mohli zapálit. No. Dobře, Pauli, tak já už jedu zase rychle. Já se na to vyprdnu už zase. Dostanu pokutu. Předtím jsem ji teda nedostal, ale teď už ji dostanu, protože jsem měl místo 40 mil za hodinu, jsem měl 45. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Polipsi. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Tady jsou. Nebude, nezajisté se to nebude opakovat, nebojte se, pane policajte, nebojte se, nebojte se. Pozdravujte manželku. Tak asi můžeme jet, nastupte troubové. Vážně? Já už se na to dneska vyseru, to není vážný. Já dostanu další pokutu. Já jsem tady, já nikam neutíkám. Víte, já nikam nejdu, uchyláku. Ty vole, já natáčím 5 minut, už mám třetí pokutu. To není možné tohle. No a my už jsme tady v Hobokenu u baru Pompeje, kde vybereme další výpalný a budeme pokračovat na další místo. Proč tady na mě takhle řveš? Stojím, Pauli. Ale dělej, jako zase zdržuješ akorát ty, jo, už si tam mohu dávno bejt třeba. No konečně to ti to trvalo, kamaráde. Kam jedem? No paráda. Paráda, vyber výpalné v motelu za městem. Super, konečně pojedeme někam do přírody, kde se taky nadýcháme trošku čerstvého vzduchu, na to jsem se těšil. Od začátku své taxikářské kariéry, protože jsem si přál taxikařit v přírodě, jenže mi to otec nedovolil a přikázal mi, půjdeš taxikařit v Lost Heaven a běda ti, jestli mě neposlekneš. Přesně tak to bylo, takže razíme do přírody. Jsme mimo mapu, pane bože, my nejsme na mapě. Jsme někde v psojedech. Že nejsme na mapě, nebo co to je? Ne, samozřejmě to je známý fakt mafii, že mafia nezabírá mapou celou vlastně plochu hry, což třeba letiště už není na mapě, ale tam se taky vydáme, nemusíte se bát, že ne. Ale teď už jedeme na krásné anglické či skotské krajině, podle toho, jak to tu vypadá. A řítíme se k motelu. Jo, ten tu nebyl jmenovaný, ten motel. Každopádně tohle je on, vidíte po pravé straně krásný motel s nějakým takovým větrníkem přerostlým a ještě takový krátký loading a už se vrhneme na to, co tu máme dělat, ale nejdřív cutscéna, nebudu kecat. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Who cares? Viděli jste, jak zmizeli, takový teleport, ty vole. To je pohodička. Tak už ne. Zatraceně, Tome, já kurva, koupil jsem to. Pane bože, Pauli. Co? Co to zase byl? Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Haha, to víš, že jo. Sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Takový bug, ty jo. A teď už tu je Paulíček. Tak tady prvně pánovi prostřílíme kola, aby se mu pak trochu hůř jelo. A my ho mohli potom lépe dohnat, ale to vám trošku spoileruju, co budeme dělat. No nic, my tady teďko každopádně projdeme, tam ten pes nevypadá moc přátelsky. Teď už jo. Promiň, pejsku, ale nelíbíš se mi. Aha. Já jsem nevěděl, že se takhle můžu dostat až k ním. Každopádně je to zajímavý. To jsem nevěděl, že takhle můžu jakoby... Takhle, že tam můžu se k ním dostat. Každopádně nevím, jestli to byl úplně dobrý nápad, protože teď nám trošku ubrali život. Takže necháme bejt tam, kde jsou, a vydáme se takhle okružní jízdou nahoru. Přejíme pána do ksichtu. Vezmeme si Thompson. Tam je 50 nábojů, což je absolutně super. A teď by tady měli vyběhnout týpci po schodech nahoru, pokud si to dobře pamatuju. A týpci neběží, tak my běžíme pryč, protože potřebujeme nějaký ten heal a ten dostaneme tady v koupelně. Přesně 30 životů. No a teď si počkáme na ty týpky, který furt neběží, což je divný. Ježiš, já to neumím střílet. Jak už jsem to dlouho nehrál, tak neumím střílet. To můžu to prostřelit? Jo, můžu. Heda. One tap pro Scream God. Tyba mě trefil. Dneska jsem ve formě. Máme 13 nábojů, takže musíme dát pozor. Máme 5 nábojů, což je úplně v prdeli. Tohle není příjemná situace. Vezmeme si model Magnum, třeba nám to pomůže. Jo, dobrý. Dali jsme ho, teď si vezmeme ten Magnum, teď ještě vyběhne týpek tady z těch dveří. A jeví se jako mrtvej, takže v pohodě, dobijem si Thompson. Cípni. Tak. Dobijeme Thompson, sebereme všechno, co tu je. Všechny zbraně, protože ještě budeme samozřejmě potřebovat. Necháme si ale Thompson a zachráníme sama. Vstávej sami, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamarád. Buzerant jeden. Neboj se, to bude v pohodě. Samozřejmě, že bude. Doktor ti dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. Jau. Viděli jste toho uchyla? 3krát jsem ho střelil Magnumem. A on to stejně přežil. Tak ho musíme spráskat ještě jednou. Myslím, že teď už se nezvedneš. Ale dobrý pokus, kamaráde, takže zachráníme sama. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Samozřejmě. Nehejbej se, parchante, nebo to do tebe našiju. No tak, opovaž se něco na mě zkoušet. Mě nebojebeš. Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž, nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet. Ne, má naše prachy. Dostaň ho. Opovaž se na mě něco zkoušet, ty vole, dopa by na tebe něco zkoušel, ty plešou nebo šklivej. Pauli, ty tady chlastáš to, benzín, to se máš, ty vole. Tak si dej za mě taky, panáčka. A my jdeme honit tady s tím super Fordem Mustangem. Tamhle to červeno-žlutý Ferrari, kecám je jenom žlutý, ale Ferrari třeba bývá většinou červen, že jo? A teď samozřejmě musíme toho bastarda chytit. Takže nezbývá nám nic jiného, než ho s touhle kraxnou zkusit nějakým způsobem zastavit, což nevím ještě jak udělám, protože... Můžu na něj střílet? Jo. Já nevím jak ho zastavím jinak, než že budu střílet, sakra. No bezva. Teď nám zablokoval cestu a my jsme se sami přetočili, takže... Teď už nemám šanci ho dojet, protože to auto je strašně pomalý a navíc jedu do kopce. Takže, no nevím, jestli ho dojedu. Teď ho sejmu, čumte na to, jak ho sejmu. Tak ne, tak jsem ho nesejmul, ale už ho mám. Už ho dojíždím, teď ho střelím do plešky. Aha, on má nesmrtelnou plešku. OK, tak... Myslím si, že na první pokus ho asi nedojedu, protože mám... pomalejší auto a on spravený pneumatiky pravděpodobně. Vidíte, že má jakousi dopravní nehodu, což by mohl mít i teď. Jo, samozřejmě, jemu se ty auta vyhnou, ale mě vědou do cesty, že jo? Pohodička. Takže já si myslím, že pokud sám se někde nepřevrátí, tak ho asi jako nemám šanci dojet a nějakým způsobem zastavit, ale můžu to ještě zkusit ho trošku chvilku následovat a uvidíme. 2000 years later. Vypadá to, že dojel frajer. Takže já si vezmu Magnum a pokusíme se ho odprásknout do plešky. Hehehe. Přestřelka jako bejk. Tak jestli tohle byla jenom běžná rutina, zvědavej, co bude příště. Ty vole, tady vznikla zatím dopravní nehoda. No nic, takže my jsme teda ho dostali nějakým způsobem. Trochu to trvalo, uvidíme, co bude teďko. 1938, jo, to jsou ty intermédia, které já můžu... přeskočit, který už jsem vlastně přeskočil na začátku, kde jenom prostě vypráví tomu policajtovi, co se vlastně dělo, takže to jako to přeskočím, to vám nenechám. A teď fair play, což je úplně nejlepší mise ze všech. Nacházíme se v letech 1932, přesně v roce 1932, pardon. Tak. Povídejte. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty. Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralph začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralph sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o svý peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak Tome. To si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehoda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralph mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. Dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Opovaž se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Samozřejmě. Co a jak? Vocas jeden, no tak my si zaběhneme za Ralphem, teda ještě uvidíme, co zase ze sebe vykoktá, dá nám nějaký nový auto. Ano, tohle nebude naše nový auto, což je absolutně super. Tak Ralfe, ty jsi tady pod tím sráčem? Jo, tak co pa nám řekneš? Pěknýho novýho. Nazdárek, Ralfe. Čau. Rej, máš pro mě nějaký informace ohledně dnešní akce? Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kamoš Bobby. Bobby! A po cestě je ve vrátnice. Řekni Bobby mu, že tě posílá Ralph a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v Newarku pod Juliánův mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do 1:45 ráno. Nesmí na něm být ani škrábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? Nesměj tě chytit. Máme nějakou zbraň? Nemáme. No nic, tak se svezem tamhle tou křuskou v příštím díle a pojedeme teda odvést auto. Tohle mise je jedna z nejhorších a pak hned potom bude závod, což je zase ta jedna z horších misí. Ale uvidíme, jak to zvládneme. Dneska už to řešit nebudeme. Jo, měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový dva drátky. Jo, no to by neměl být problém. Díky, Ralfe. Hezky tomu bouráku prožeň perka, Tome. Zapomeň na to, ni žádný perka prohánět nebudu, ale děkuji ti a tvým příteli Bobbymu, jedu vstříc. Takže my si se Schubertzixem vyjedeme tady hezky z garáže, tím si sejvneme hru, pokud si to dobře pamatuji. A jo, takže tohle je všechno z tohoto asi 4. dílu. Udělali jsme zase jednu misi, což je paráda. No já vám děkuju, mějte se hezky a čus.